ugorosz, ami egyszer is. Welcome in my room. Na, srap ti. Tak, pojď, frajere. Welcome in my world. A toto už vôbec ne. No piči. Takže, si stále u mňa. Cože? Jsi stále umrá, welcome in my world. No počkej, bože. Asi budu muset přejet do Trnavy ti nakopat prdel, ukázal, kdo je New King of the Hill. Keď bude tu, ne, dám ti vědět. Zase vždycky prohrál v tom vzduchu, kurva. Tam máš kablbě do piči. A to je jedno, to je úplně jedno, když ty máš koukoliv, ty vole, tak já vždycky prostě prohrál v tom vzduchu, ty vole. Nechápu, proti Kunglaovi vždycky prohrávám já vo vzduchu. Fakt vážně. A proti Barkomu. Doprčiť. To malo byť toto. Zás ty vole, vždycky proste. Neviem vole, to mám mačkat hned ty vole, nebo už vyskoku, nebo nevím. Se tam blokuj, co chceš, vole, teď tě propíchnu, vole, a nazdar.
Ne, teď jsem to... Já nemám ty krávo, bar! Jasný. Kurva, co věděl. Fánek, vole. Co ti to je? Zo škorpionu mi to ide. Ja, toto je taký môj krajomancer. By měl cancely, vole, jako v desíce, jak bych ho hrál taky, vole. Takže jak by byl broken, tak by si ho hrál těž? Nebyl broken, vole. Broken nejvíc byl Liu Kang vyjebanej, vole. Já to ty vole nestihnu, vole, poděšnout, vole, jak je to možný? Ty buzerante, já ti dám, vole, pičovi, na mě lidi. Vidíš, kam jdeš, ty vole? Kuzna. Jasný, všude to vyšáhne. Pojď do piče. Tak se sklidni, ne? Zas ty vole, jo? Až teď. Kurva, kdybych dal tu píčovinu, ty vole, to točení. Škoda. Ne! Jasný, vole, buzíčku, vole. Ty vole, že já jsem dodal ten fatal, vole, já jsem takový kreten, ty vole. Já jsem dodal ten fatal. Kurva, ta můra mě tady sere, ale tam, no už si sedí někam a přestaň tu lítat. Ne, ty vole, to je pičovina tohle. Jasný, kámo. Ty vole, jak mě může do píče a prkat, no, když jsem za ním, ty vole, to by mě mrdlo, vole.
Ty vole, to jsem nechtěl. Ty vole, to je jebka, vole, ale tohle mi to dělá furt, kurva, ty vole, chápu, ty vole. Dáš L2, R2. Chci se blokovat. Neříkej, vole. Hej. To je fakt pičovina, ty vole, to jsem držel šipku dozadu, že dám ten rychlý move, ty vole, a on dá tohle, tak tohle, to by mi, vole, prask čurák v kyně, ty vole, fakt. Tyhle, tak. Mrdlo by mě. Jak to píplo, ne? Nemáš. Cípni. Nevím, tohle je prýbaná postava hrozným způsobem, ty vole. Děkuji. To nebyla lechutka na tebe, ale... Lechutka na mě. Protože můžeš hrát jakoukoliv, jak chceš prýbanou postavu, jak to nevíš hrát, tak to vyhráš. Jasný, ty vole. Tohle taky má range jak piča, ty vole. Kde byl ten teleport vyjebanej, ty vole, jdou kundy. Au. No jo, no, jsem čurák, ale splním si to. Bum! Na vodítko s tebou. Voda, ne, mě to trefí úplně všude lidé, no hovno, že jo. Ty vole, jak je toto možné? Nice. To zabalím čutku, jo, bejku. Okay. Ne,